Kdy jste byli v životě nejšťastnější? Zapátrejte ve vaší paměti, bylo to, když jste šli poprvé do školky, do školy, první pusa, první láska, první zamilování, první sex, první svatba, druhá svatba, třetí svatba, první hra na PlayStationu, na počítači, první mejdan nebo první moře? Sociologové na tohle téma dělali dokonce průzkum a z toho vyšlo najevo, že nejšťastnější jsme, když jsme děti, akorát si uvědomíme, že jsme byli šťastní až potom, když už děti nejsme. Pak jsme nejšťastnější prej tak jako kolem těch 20, od těch 17, 18, 20 a vejš. Jakože první rodina a tak dále, osamostatňujeme se, bydlíme sami, máme první vztahy a tak dále. Největší průšvih je to pak kolem 45 let, protože mizí nejenom nálada, ale mizí asi i pravděpodobně vlasy a hormony a přichází krize středního věku. Zase jsme nejvíc happy, jak může někdo říkat, jak dva grepy, no ale prostě šťastní jsme hodně, když nám je 50 a vejš, hlavně když jsme v důchodu, tak jsme úplně nejvíc vysmátí, protože máme najednou volný čas, nemusíme vůbec nic. Já chci být bohatý důchodce. Jo, dneska se budeme honit za štěstím a taky se mrkneme na to, co všechno se v životě může podělat. A budeme přitom malinko ezo, protože to k tomu prostě patří. Stejně jako patří ke štěstí i horoskopy. Podle nich by měly být nejšťastnější pany a největší smolaři by měly být štíři. Štěstí jinak nosí kominík, šupina z kapra, střepy, čtyřlístek, číslo 7, číslo 3, bílý kůň. A smůlu naopak přináší třeba chůze po kanálu, chůze pod žebříkem, rozbitý zrcadlo, potom taky ropuchy a nebo kočky, když vám běhají přes cestu. I když to není úplně jednoznačný, záleží na tom, jak třeba kočka přes tu cestu běží. Jestli zleva doprava nebo zprava doleva. Všechny tyhle pověry totiž mají svoje zákonitosti a i svůj původ. Když totiž třeba taková kočka běží doleva k srdci, přináší potěšení štěstí. Když běží od srdce zleva doprava, štěstí odnáší a může způsobit smůlu. Smůlu jinak nosí, protože tohle zvíře často symbolizovalo ďábla, který na sebe vzal právě podobu kočky nebo kocoura. Proto také bývali věrnými průvodkyněmi čarodějnic. Nic. Smůlu ale nosí i rozsypaná sůl, jako něco, co se nedá vzít zpět. Rozbité zrcadlo, a to dokonce hned na 7 let, smeták odložený štětinami nahoru, nebo kabelka položená na zem, což snad ani není pověda, ale praktické opatření proti zlodějům. Smolná by měla být také procházka pod žebříkem opřeným o stěnu. Tam se totiž zdržují duše zločinců, se kterými přijdete do těsnějšího kontaktu, než je zdrávo. Smůlu má přinést i to, když zabijete pavouka. Ale tak to přece víme, že pavouci nosí štěstí. Pokud nejste arachnofobik, naopak štěstí nosí například pověšená podkova nad dveřmi pěkně do písmene U, aby se vám prý to štěstí nevylilo. A před smůlou byste se měli ochránit, i když o něčem mluvíte a zaklepete to na dřevo. Ve stromech a tím pádem i ve dřevu totiž bývají dobří duchové, které klepáním probudíte. A oni vás pak ochrání, teda aspoň podle německého folkloru. Ale každý národ má svý, třeba v Litvě se nemá pískat uvnitř místnosti, protože to prý přivolává zase zlí duchy a démony. V Indii přináší smůlu, když se necháte ostříhat v úterý. V Portugalsku zase věstí průšvih, když chodíte pospátku. A v Rusku zase, když někde něco zapomenete, pakliže se tak stane, nemáte přespávat u sebe doma. Nebo je to jenom výmluva ruských oligarchů, co rádi přespávají u milenek. Ve Velké Británii se zase nemají dávat nohy na stůl. Britové totiž podobně dřív oznamovali úmrtí v rodině, prostě tím, že pokládali na stůl boty nebo štíka. Když jsme u toho, v Japonsku by se zase nemělo spát s hlavou na sever, protože tak se ukládají jenom těla zesnulých. Jo a dámy pozor, ve Vietnamu byste neměli chodit spát s make-upem nikdy. Démoni by se totiž mohli domnívat, že jste jeden z nich. No je fakt, že když to některý ženský přestřelej, nemají k démonům daleko. S pověrami mají hodně společného čarodějnice, protože právě ty s velkou částí pověr přišly. A nakonec do dnešních dob pořád existují a na internetu se vydělávají dobrý prachy na to, že vám přičarujou třeba tu správnou lásku. Poradí vám, že máte vyrejt jméno vašeho vyvoleného s vysněným jménem do svíčky, tu máte zapálit a pak asi sníst nebo zakopat, nebo máte napsat to jméno na svitek za úplňku papíru, máte si ho představovat. Máte to pak spálit na tu svíčku, nebo jsou i nechutný triky, jakože máte vzít jabko, vyleštit ho o svoje pohlaví a pak to jabko dát sníst svýmu drahýmu, jako svý vyvolený nebo svýmu vyvolenýmu. Vrr. Dobrou chuť. Sami čarodějnice nebo čarodějnice přitom moc štěstí na lásku neměli. Dokonce jistá inkvizitorská Bible mluví o tom, že čarodějky byly upalovaný za to, že zaklínali mužům pepsy. Upřímně ale nakonec lidi se zaklínají sami, protože si řeknou, tak tohle je to smolný období. Třeba takovej pátek 13. Reálný základ má tato pověra v pátku 13. října 1307. Právě tento den začal francouzský král Filip IV. Sličný s pronásledováním a zatýkáním templářů, po kterém následovalo mučení
a smrt mnoha rytířů po celé Evropě a následný zánik řádu. Navíc podle křesťanů byl Velký pátek, kdy byl ukřižován Ježíš, rovněž 13. den v měsíci. Také u poslední večeře údajně sedělo 12 apoštolů a 13. z nich byl Jidáš, který zradil Ježíše. 13 je obecně neoblíbené číslo. V mnohých hotelích dokonce kvůli povědám chybí 13. patro nebo pokoj číslo 13. Ve Formuli 1 nenajdeme vůz číslo 13 a některá letiště postrádají gate 13. Fobie z pátku 13. má dokonce i svůj název. Frigatriskaidekafobie. Fenomén nešťastného dne působí různě, spíš ale proto, že si tehdy lidé více všímali toho, co se jim nedaří. A jejich nezdary na tohle datum jednoduše svedli. S těma číslama je to ale ošemetný. Například v takový Číně tam je zase smolný číslo 4. Dokonce výrobci některých mobilních telefonů v Číně vynechávají čtvrtou řadu, nějaký třeba série. Je China Phone 1, 2, 3 a pak už rovnou 5, 6, 7, 8. Nebo dokonce v Číně prej nechtějí volat na čísla, které začínají čtyřkou, anebo mají v telefonním číslu moc čtyřek. Mimochodem, kde se vlastně vzal ten výraz smůla k v podstatě neštěstí? Původ pochází z němčiny. Nezdár, neštěstí a taky smůla se řekne pech. Pech je smůla. No a pech se zase německy řekne jak pryskyřice, tak neštěstí. No a protože smůla je lepkavá, tak se nám prostě má lepit na paty, i když smůla je na stromě a ne na zemi, prostě to tak jako je. No a komu že se vůbec ve světové historii nejvíc smůla lepila na paty? Kdo jsou ty největší smolaři? Třeba takový James Howells, který v roce 2009 patřil k první vlně těžařů bitcoinů. V roce 2013 ale omylem vyhodil při stěhování pevný disk, na kterém měl uloženo všechno, co natěžil. Šlo o 7500 bitcoinů, které by dnes měly hodnotu téměř 5 miliard korun. Nešťastníkovi nezbylo než své bohatství hledat na skládce. A jestli ho nenašel, hledá asi dodnes. Lidský hromosvod Walter Samford byl během svého života třikrát zasažen bleskem. Sice byl překonaný Rayem Sullivanem, kterého blesk během života zasáhnul 7krát, ale Samford se bleskového prokletí nezbavil ani po smrti. Blesk totiž zasáhl jeho náhrobek. Johnu Lineovi zase říkali Calamity John a docela to sedělo. Narodil se s nedovyvinutými plícemi. Když mu bylo 18 let, přiotrávil se dezinfekčním prostředkem. Jako malý kluk spadnul z koně a to rovnou na silnici, kde přes něj přejelo nákladní auto. I to ale přežil. V pubertě zase spadl ze stromu a způsobil si několikanásobnou zlomeninu ruky. Po cestě z nemocnice jeho autobus naboural a zlomil mu už tak dost zlámanou horní končetinu. Taky ho srazil autobus, zasáhl blesk při jízdě na kole, spadly na něj kameny ze skály a z pádu do odpadní šachty má pochroumaná záda a kolena. Violet Jessop je zase jediná žena, která přežila katastrofy tří lodí. Roku 1911 nastoupila jako stevardka na palubu Olympiku. Ve své době největší zaoceánská loď se srazila s křižníkem Hockey. 7 měsíců na to vyplula z Titanic. Víme, jak to dopadlo. A 4 roky poté ji potkalo ztroskotání Britanniku. I to přežila. Takže by na ní někdo nemusel nahlížet jako na smolářku, ale třeba ženu, co má v podstatě štěstí. Ve finále by se něco podobného dalo říct i o Tsutomu Yamaguchim. Ten totiž přežil 2 atomové bomby. První v Hirošimě, kam dopadla atomová bomba Little Boy, která explodovala 3 kilometry od něj. Exploze mu protrhla ušní bubínek a načas ho oslepila. Celá levá strana jeho těla utrpěla vážné popáleniny. Druhý den se muž vrátil do Nagasaki, aby se nechal ošetřit. Jenomže právě tam 9. srpna dopadla druhá bomba. Fat Man. I tu přežil a dožil se 93 let. Jedním z největších smolařů by mohl být i John Wayne Again. Před lety ho přepadli, když řídil taxík, normálně skončil s pistolí u hlavy, pak ho svázali, stačili ho do kufru toho taxíka. V roce 2008 ho pobodali do hrudi nožem a v roce 2009 ho uškli hadi. 2 hadi na jednou. To je fakt smůla. No a aby toho nebylo málo, jak už tyhle ty klikaři mívají ve zvyku, trefil ho i blesk. Všecko to ale přežil, takže vlastně zas takový smůlař nebyl. No a smůlu můžete mít mimochodem i v lásce. Typickým příkladem je Predrag Jovanovič z Bělehradu. V jeho vesnici nebyla žádná dívka a žena, která by byla jeho věku, samý starší babičky, a tak se rozhodl, že s tím prostě něco udělá, protože chtěl najít lásku. A jak ji hledal? Na internetu. Nice. Ne na seznamkách, ale na sociálních sítích, teda konkrétně na Facebooku. Oslovil asi 5000 holek, žen, ženských. 5000 prostě, 5000 oslovil a žádná pozitivně nezareagovala. Proč? No protože byl možná moc upřímnej, normálně všem 5000 vyhlídlej holek jako první zprávu napsal: ahoj, nechceš se mnou chodit? Prosím vás, pánové, jestli budete balit někdy nějakou holku, tak nezačínejte slovy: ahoj, já jsem ten a ten, nechtěla by se mnou chodit? To fakt není dobrá taktika. Možná kdybyste byli Elon Musk, takže já si to v podstatě můžu dovolit, hej. Elon Musk mi dělá takhle jako průprav dopředu. Tak jinak, prosím vás, ne, seznamuje se úplně jinak. Určitě na to máte svoje vlastní týdle. Ty, na to bychom mohli udělat
na seznamování uděláme další díl pluska, uděláme o lásce o seznamování. Nakonec, abych přidal ten správný oslý můstek, tak takový balení je pro někoho trénink a pro někoho přímo sport. No a právě ve sportu, tam se smůla dokáže lepit na paty taky hodně. Štěstina se obrátila například v šampionátu ve volejbale, kdy jistý tým stavil svoji výtečnou smeč trochu brzy. Hráči nečekali, že jí soupeř vychytá a následně si s míčem tak dobře poradí, že skóre a tím celý zápas obrátí ve svůj prospěch. K nejslavnějším smolařům patří i oregonský šampion v běhu Tanguy Pepiot. I ten slavil ve finiši těsně před cílovou lajnou trochu předčasně. Na poslední chvíli ho předběhl soupeř. Jak vypadá bruslařské peklo na inlinech, si užil bohužel jenom potenciální vítěz závodu 20,000 Elimination. I on se radoval předčasně. Stejně jako Slovinec Luka Pibernik v cyklistickém závodě. Před cílovou páskou se odpoutal od pelotonu, získal náskok 50 metrů proti lajnu a nadšeně rozpřáhl ruce. O chvíli později se zmateně ohlédl, proč ty ostatní závodí dál, a v zápětí pochopil svůj velký omyl. Radoval se totiž okolo dřív. I opravdový železný muž může mít ve finále maratonu kotník jako spírka. Takhle těsně před cílem mu skolaboval. Nový vítěz ho pak jenom ladně obešel. No a ve finále ještě nějaká ta zbytečná radost ve fotbale. Třeba tahle vychytávka musela brankáře opravdu hodně mrzet. Tak co? Kdo je ten největší smolař na světě? A jakou smůlu jste měli vy? Napište nám dolů do komentáře, přidejte like a hlavně odběr se zvonkem, protože když ten zvonek u toho odběru je, tak vám ten zvonek zacinká, že hej, je tady nový díl do 2 minut plus. A u toho dalšího zase za týden. Adios amigos, čus!